Vážení cestující, prosíme pozor, omluvte prosím zpoždění vlaku. Rychlík číslo 606 Ohře ze stanice Praha hlavní nádraží, který dále pokračuje do stanice Cheb. Pravidelný odjezd v 11 hodin bude opožděn. Předpokládaná doba zpoždění vlaku je asi 10 minut. Upozorněme cestující, že předpokládaná doba zpoždění se může změnit. Vážení cestující, žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Rychlík číslo 606 Ohře ze stanice Praha hlavní nádraží, který dále pokračuje do stanice Cheb, přijede na čtvrtou kolej. Pravidelný odjezd v 11 hodin, vlak zastavuje ve stanicích Sokolov, Kinčberg nad Ohří a Cheb. Lůžkový vůz z Moskvy je řazen za lokomotivou. Vůz první třídy, vůz pro cestující s dětmi do 10 let, vůz vhodný pro přepravu cestujících na vozíku a vůz se službou. Úschova během přepravy s možností rezervace pro jízdní kolo jsou řazeny na konci vlaku. Vlak je o 10 minut opožděn.